Už po čtvrté se v Petřvaldu poslední zářijovou sobotu konal Den tradic města. Už druhým rokem si občané mohou tento den užívat na jiném místě, a to konkrétně u radnice. O akci je každoročně velký zájem, například loni Den tradic přilákal na tisícovku lidí. A letos opět vyšlo počasí, takže byl zájem obrovský. A to i díky zvolenému doprovodnému programu. Celý Den tradic vlastně začíná ve dvě hodiny slavnostním uvítáním, poté následuje vlastně předání plaket oceněným občanům, kteří jsme pro letošní rok vybrali 3 občany, a pak začne samotný program. Bude oceněna paní Karkošková, která je to za dlouholetou činnost ve prospěch města, dělá nám dlouhou kronikářku, starala se o chod samotné kultury ve městě. Na Petřvaldském dni tradic vystoupila také řada známých tváří, jako například zpěvačka, skladatelka a herečka Olga Lounová, či rock'n'roll band Marcela Woodmana. Večer poté zakončila svým vystoupením známá skupina Buty. A nejen dospělí si přišli na své, i pro děti zde bylo zábavy do sytosti. Co se týče dětí, tak samozřejmě děti tady mají spoustu atrakcí. Je pro ně také připraveno vystoupení kouzelnice Radany a spoustu jiných. Samozřejmostí byly nejrůznější stánky s občerstvením a jinými produkty. A ani letos nechyběla oblíbená spanilá jízda veteránů. Jsem tady již po třetí. Vždycky se mi takový sraz veteránů líbí, protože není to vášeň, je to doslova nemoc zúčastňovat se takových akcí. A jsem tady rád mezi lidma, kteří mají v podstatě stejnou krevní skupinu. Tak jsme tu poprvé a líbí se nám tu. Určitě malý, vyložený, jenom ten hrad ho zajímá. Každopádně čekáme na nějakou akci, co tu bude. Jo, je to hezký, dobrý. Pěkně tu je. Je tu příjemně, je tu fajn. Dobře. Teď už jsme lítali na trampolíně, že? Já. No, uvidíme, co dál. Dobré je to tu. Nám se taky líbí, moc pěkné, více lidí by to chtělo, takže doufám, že přijdou ještě. Poprvé jsem tady, děti se tady hezky vyřádí, si myslím, a pěkné odpoledne. A pěkné odpoledne to rozhodně bylo, takže pokud jste letos zaváhali, příští rok si tuto akci rozhodně nenechte ujít. Pro televizi Fabex, Hana Šrmová.